Krásný den, vítám všechny posluchače a diváky u dalšího dílu pořadu Klenoty života na svobodné televizi. Mým dnešním hostem je Jan Sedláček, krajinný ekolog, který se věnuje ochraně přírody a krajiny a také sbírá vata víny. Vítám tě tady, Honza. Já ti moc děkuji, Mončo, za pozvání do tohoto pořadu a všem divákům Klenoty života přeji hezký den. Mm -hmm. Toto studio ti není cizí, protože sám moderuješ dva pořady hmm. živě na svobodné televizi. Tady mám s tím trochu zkušenosti, ale v klenote života jsem poprvé, takže doufám, že se to i divákům bude líbit. A my dnes budeme právě hovořit o vltavínech. V čem jsou podle tebe vltavíny unikátní? A můžeme říct, že jsou součástí našeho národního bohatství. No, Vltavíny to je v podstatě takové přírodní sklo, které patří do skupiny takzvaných tektitů. Tektity se nacházejí na různých místech po světě. Jsou to taková přírodní skla, nicméně většina z nich jsou černé, třeba ty takzvané indokšinity, ty se poměrně často nacházejí v jeho východní Asii, ale jsou černé, neprůhledné a vltavíny jsou vlastně jediné tektity na světě, které jsou zbarvené do zelená, jsou krásně průsvitné, takže je to takový unikát. A právě, co je důležité, nacházejí se v podstatě výhradně v České republice. Výjimečné nálezy jsou tady i v Německu a v Rakousku, ale to jsou spíše jenom jednotlivé kusy. A jinak se nacházejí pouze v České republice, a to v Jižní Čechách, na Jižní Moravě a vzácně na Chebsku. Takže se dá říct, že je to takové české národní bohatství, český unikát, protože nikde jinde na světě tohle to nemají. Hmm. A čím je to dáno, že se nacházejí jenom ta na takhle malém území. Jak vlastně se sem dostali? Jsou asi více teorií? Je více teorií. Taková nejvíce přijímaná teorie je to, že vznikly po dopadu meteoritu. Když dopadl na zem meteorit a ty skály v okolí místa dopadu se tou obrovskou teplotou a tlakem roztavily a jakoby vystříkly do vzduchu a přetavily se právě v toto sklo a když dopadly, tak se z nich staly tyto tektity, potažmo v České nebo na území dnešní České republiky ty votavíny. Hmm. A v Německu, v jižní Německu, je kráter Ries, který je geologicky stejně starý jako tyto votavíny, takže se předpokládá, že je právě původním kráterem těchto, těchto votavínů. A stejně tak i na jiných místech na světě, kde se nacházejí tektity, tak vždycky se tam našel nějaký kráter, který by mohl být jejich původním kráterem. Hmm. Takže i když Jakoby vznikly z pozemských hornin, i podle této hlavní teorie, tak jsou v podstatě pozůstatkem dopadu meteoritu na Zemi. a Evidentně v tom Německu tak tam bylo jiné horninové složení než u těch ostatních vlastně kráterů a právě z toho vyplývá, že jinde jsou tyto ty černé, zatímco tady jsou zelené. Nicméně těch hypotéz je víc. Ta s tím dopadem meteoritu je taková nejpříjmanější a ani já si zatím nemám důvod myslet, že je to jinak. Nicméně jsou i hypotézy, že je to třeba pozůstatek nějaké velké sopky na měsíci, že to takto dopadne Až na Zemi jsou různé hypotézy, až takové trochu divoké, že jsou pozůstatkem nějaké mimozemské činnosti. A třeba Ludvík Souček, známý spisovatel, který napsal mimo jiné i dvojici románů Tušení skínů a Tušení souvislostí, tak on psal i takové vědecko-fantastické povídky. A v jedné z těchto povídek on vlastně v první části té povídky popsal jakousi planetu v pradávné minulosti, kde vznikl zajímavý, zajímavá forma života na bázi křemíku, která se neustále rozrůstala a pomaloučku pohlcovala všechno ve svém okolí. A oni tam, ti obyvatelé té planety, planety to vystřelovali, vystřelovali do vesmíru a souček tam jakoby naznačoval, že to můžou být ty vltavíny, i když tato teorie je podle mě trochu přitažená za vlasy, tak každopádně v vltavíny jsou tajemné a i když ta teorie s tím dopadem meteory to je taková nejpříjmanější, tak zdaleka to neznamená, že to musí být opravdu takhle a je možné, že se v budoucnu objeví i nějaké hypotézy další. Hmm. A když se podíváme na ten název Vltavín, tak má e, souvislost s Vltavou? Má to souvislost, protože ty první nálezy Vltavínů byly v okolí Hněvkovic, vlastně na polích podal řeky Vltavy, tak zjevně podle toho se to začalo nazývat Vltavíny. Nicméně tam ty nálezy jsou spíše výjimečné a spíše taková ta hlavní ložiska jsou v jiných částech Jižních Čech, hlavně v povodí řeky Malše okolo Ločenic nebo třeba na netolicku, ale ten název Vltavíny se takto zachoval. Hmm. A jak je to s tím sběrem Vltavínu, protože ty se mu věnuješ, můžeš říct i jak dlouho třeba a jak, jak šel čas s tím sběrem Vltavínu? No tak vltavíny se sbírají už stovky let, dokonce v Jižních Čechách, tak ta v minulých staletích byl takový zvyk, že když si ženich bral nevěstu, taký jako svatební dar musel dát vltavín, takže i do té místní kultury se to takhle propsalo. Ale celou tu dobu celé ty stovky let se zbíraly jenom tak výjimečně jako taková zajímavost a sbírali se na polích. Tady bych měl říct, že když vznikly před těmi asi 15 miliony let, tak těmi geologickými procesy se dostaly do takové vrstvy, která není zdaleka všude na jihu Čech, je jenom sem tam. A to je vrstva buď písku nebo jílu, kde jsou křemené valouny a mezi nimi sem tam vltaví. A tato vrstva je pod zemí někdy těsně, pod ornicí a někdy hloubš. A právě tam, kde je těsně pod ornicí, tak tam, když ti zemědělci ořou, tak jakoby přiškrábnou část té vrstvy s a tím se dostávali i do té ornice. Mm -hmm. A když potom na tom poli bylo zoráno a opršeno, tak se vltavíny dali a místy dodnes nají nacházet na polích. Mm -hmm. tak, tak to se sbírali celá desetiletí a myslím, že i staleký, Ale byla to jen taková zajímavost, že pro místní tak ze zvědavosti sbírali taková ta hezká vrázkčitá sklíčka. Nicméně potom, zejména v těch minulých 20 letech, tak začala hodně růst cena vltavínů a když se začaly takto prodávat stále dráž, tak mnohým lidem, kteří chtěli na tom zbohatnout, tak vystala taková myšlenka, proč to sbírat na polích, když se můžu prokopat přímo do té vrstvy. A tak začalo kopání, kdy, když vlastně odstraníš tu vrstvu té ornice, tak se dostaneš přímo k té vrstvě a existuje speciální cepín, kterým tam kopeš a odlupuješ jednu vrstvičku po druhé a tím krásně vidíš v té vrstvě všechny nebo aspoň ty větší vltavíny, co tam jsou. No a tak to se začalo Kopat nejprve jenom sem tam někde, ale potom, jak rostla cena v tak se začalo kopat na víc místech a v podstatě všechna ta hlavní ložiska, kde těch Vltavínu bylo více, tak začala být naprosto překopaná. E, představ si les, tady někde v okolí les nebo vlhkou louku, kde by, se, kde by se začalo kopat a na x hektarech jáma vedle jámy třeba 2 na 2 metry hmm. a 2, 3, 4 metry do hloubky. A pokud takto kope nějaký slušný sběratel, který to po sobě zaháže, tak to by nebyl problém. Jenomže spousta lidí, takových těch, co na tom chtějí jenom zbohatnout, tak to po sobě nezahážou a opravdu ty lesy v jižních Čechách jsou doslova poseté těmito jámami. Opravdu jáma vedle jámy, tam ani se nedá pořádně jít, aby si tam nespadla. No a kvůli tomu, Vlastně, i když je to, jak jsme říkali, takové naše národní bohatství, mm. tak pro ty obyvatele těch oblastí se to stalo spíše prokletím, protože když si představíš opravdu, kdyby kolem tvé vesnice tady najednou všechny pole, všechny lesy byly rozkopané, tak taky asi by se ti to nelíbilo a jim se to taky nelíbí. No a tak začala i policie tam hodně hlídkovat, jít proti těm kopáčům, ale dopadá to tak, že ty gengy, které tam vysloveně kopou na zisk, tak ty tam mají své hlídko, lítky nebo nějakou techniku a dokážou tomu uniknout. A spíš to takhle dopadá na nás, slušné sběratele, takže já kdyby si chtěl někde kopnout, tak ani nemůžu, protože by po mně šla policie. Nicméně to kopání odhalilo vlastně další způsob sběru těch vltavínů, a to je takzvané supení. Na rozdíl od toho kopání, které je nelegální, tak to supení je plně legální a spočívá to v tom, že když ti kopáči vlastně vyhazují ten materiál, ten překopaný z té jámy, tak oni velké vltavíny tam většinou najdou, ale spousta drobných kousků jim tam unikne a když to vyhodí z té jámy a leží tam ty hromady písku a jílu a když to oprší, tak tam občas vykoukne malý vltavínek a když chodíš, je to teda na to potřeba opatrnost, když chodíš kolenky vykopaných jam, tak se tam dá občas malý vltavínek najít. Tak tomu se říká supení a to je dneska, myslím si, že dokonce i nejsnažší legální způsob, jak Vltavínek najít. Mm. A zmiňuješ tady, že ta cena Vltavínu v posledních 20 letech hodně stoupla, mm. tak můžeš nám dát nějaký příklad, jak velký Vltavín stál nějakou částku v minulosti a kolik třeba stojí dnes? Já jsem vzal na ukázku několik Vltavínů mm. a Ukážu to tady na příkladu. Třeba takovýto vltavín, tady vidíte ten tvar, že je to kapka. Na tom je krásně vidět, že ten tvar vznikl, ještě když ten vltavín byl takový polotekutý a letěl vzduchem, tak právě se zachoval ten tvar té letící kapky. A takovéto celotvary se zachovají jenom poměrně vzácně, většinou, jsou, většinou se nacházejí jenom takové střípky. A tato kapka má nějakých asi 12 gramů. Když jsem já začínal sbírat vltavíny, to bylo nějak kolem roku 2010, tak cena i takovýchto pěkných vltavínů byla méně než 100 korun za gram. Takže takováto 12 gramová kapka se dala koupit za méně než 1000 korun. Dneska takovéto hezké tvary začínají okolo 500 korun za gram. Jdou často i víc, takže tato kapka by stála tyka nějakých 6-7 tisíc korun, možná i víc. A do budoucna to ještě prosté. A ukážu tu ještě jeden vzácný tvar. Tomuto tvaru se říká disk, je to takový pravidelný, pravidelný talířek a to je také jeden z těch tvarů, které vznikaly právě když ten vltavín letěl vzduchem. No a tento tvar, také to patří mezi ty takzvané celotvary, tak je také vzácný a tento vltavín má asi 20 gramů, to už je větší velikost. A taky. Před těmi deseti lety by se dal koupit do dvou tisíc, dnes minimálně deset tisíc, spíš patnáct. A ono je to tím, že většina těch hlavních ložisek už je z velké části vyčerpaná a nachází se stále méně a zejména ze zahraničí stále více roste poptávka, zejména Čína skupuje vltavíny, většina z toho, co se dnes nachází, tak do Číny. No a kvůli tomu ta cena roste exponenciálně, což ale zase navyšuje tlak na ty lokality, kdy i na místech, kde jich je méně, kde se dřív neplakilo kopat, tak i tam se dnes kopé a zase otoví se tam ta krajina rozkopaná. A proč mají v Číně takový zájem o vltavíny? To je taky zajímavé. V Číně tam hodně věří v ty léčivé účinky, Kdy já se v tom nevyznám až do takové hloubky, řeknu jenom, co jsem slyšel, ale vltavíny hodně se používají vlastně na meditaci, že údajně mají energii, která je schopna celkově uvolňovat to tělo, až bych řekl detoxikovat od těch špatných energií mm. a prý jsou spojeny hlavně se srdeční čakrou a v menší míře i s třetím okem mm. a z toho důvodu se v číně dávají třeba se i melou a ten prášek se dává i do koupelí Kromě toho se to tam dává i do omítek domů. Údajně tam věří tomu, že je to ochrání před nějakými špatnými energiemi. A dokonce jsem slyšel o tom, že tento prášek se dokonce i jí nebo nějakým způsobem se konzumuje hmm. a že oni si myslí, že to nějakým způsobem pomůže i zevnitř, což já říkám, já se v tomto nevyznám, já se v něj vyznám hlavně z toho vědeckého a sběratelského hlediska. Nicméně vltavíny jsou natolik podivné, natolik zvláštní, že bych se vůbec vůbec kdyby i nějaké takové účinky tam opravdu byly. Tak krystaly mají jako určitě nějaké své účinky energetické, ale že se melou, mě teda překvapuje, to mi přijde až škoda. Co zajímavé v těch vltavínech, vltavíny jsou sklo, že to, tam ne, to nejsou vysloveně krystaly, mm -hmm. ale uvnitř v toho skla, té vltavínové hmoty, je minerál, říká se mu lechatelierit, který právě vytváří takové drobné krystalky mm -hmm. a ty se možná i potom leký zachovají, tak možná, že ty mají nějaký účel. Mm -hmm, zajímavé. A ono taky, když se člověk dívá na ten krystal ve větší. Když je to větší kámen, tak vypadá až černý. Hmm. jsem tady viděla právě. A když se podívá člověk proti slunci, tak teprve vidí, nebo proti světlu, tak teprve vidí, že, že je zelený. Právě hmm. to je začátečnická chyba. Spousta lidí, hmm. kteří to hledají, ať už na polích nebo kým supením, že hledají zelený kámen. Hmm. A ono pokud jsou opravdu malinkaté, tenké a prosvítí je světlo, tak oni jsou do Ale jen když je vidíš v té zemi nebo v tom písku, tak musíš hledat tmavé až úplně k černé kameny, protože oni vypadají. Hmm. Vypadají, vypadají až takto černé. A dá se to hledat podle toho, že by se třpitili No, když to hledáš po dešti, což je ideální hledat po dešti, mm. tak oni se lesknou. Ono právě, jak mm. je to sklo, mm. tak oni se oni se lesknou víc než ty okolní kameny. Mm. A například jeden z lotavínů e, jsem právě na poli našel jenom díky tomu, že byl poškozený, protože na těch polích, tak když jsou tam delší dobu, tak právě ten jejich povrch, takzvaná skulptace, tak se setře a jsou to takové nevzhledné valouny, které ani nejsou moc vidět, ale právě když jsou poškozené, což oni bývají, od Té zemědělské techniky, tak se víc lesknou, a jeden dokonce z největších, měl asi 10 gramů. Tak jsem paradoxně našel právě díky tomu, že byl odlomený z jedné strany, a že se lesknul, tak jsem ho viděl docela na dálku. Hmm. A ty jsi tak chtěl ukázat ještě poslední kamínek, který tady má. No vlastně tyto dva velké, co jsem ukázal předtím, tak ty byly teda koupené. Takhle velké už se moc najít nedají. Mm. Je to opravdu hodně oštěstí, mě se to ani nepodařilo, ale co se mi podařilo, najít loni takovýto vltavínek nebo víc takových, to, to jsem vzal takhle na ukázku. A právě jsem to našel tím supením na jednom ložisku, které se jmenuje Brusná. A tam právě se dřív kopalo, to byl les, velký pěkný les, který byl rozkupán, tam byla doslova jáma vedle jámy, protože tam byly dokonce dvě vrstvy z vltavíny, tak kopáči tam prokopali obě. No a ta obec tam pak sehnala nějakou firmu, která pak ten les vykácela, celé to vybagrovala, ty zbylé vltavíny tam vytěžila, no a pak to tam zase zarovnali, osázali to stromky a právě i na té holé ploše, co tam zbylo, tak se dá najít občas nějaký zapomenutý vltavínek po těžbě. A i když nejsou moc velké, tak aspoň i takovéto drobky udělají radost a dneska se ani moc větší najít nedají. A další, co bych chtěl ukázat, co tady nosím i jako přívěsek, tak je jeden vltavín, který jsem vysupil na nalezešky, kterému se říká Malý chlum. Tam právě hodně byly takovéto malé, ale pěkné šperkové vltavíny. Také vidíte ten tvar, že je to taková kapička. Hmm. No a ten jsem našel taky na jedné zarovnané ploše eh, po těžbě. A tam už byly taky vysázené borovičky a nacházel se tam úplně drobonké kousky a pod jednou tou borovičkou jsem koukal, říkal jsem si, to je asi jenom kousek kůry, tak jdu dál, ale ne já se vrátím radši to zvednu, kdyby náhodou to bylo. No a on to byl tenhle ten votavín a má asi 5 gramů, což už je dneska docela, docela výjimka, najít takto velký. Dřív v takých 5 gramů byla tak průměrná velikost nalezeného votavínu, ale dneska, co já nacházím, mají v průměru tak půl gramu až gram. Tento, co jsem ukázal před chvílí, má asi 1,5 gramu, to už je i to docela úspěch. Mm -hmm. Takže pětigramový dneska najít to už je hodně velké štěstí a právě z toho malého chlumu jsou ideální do šperků, jsou takové pěkně lesklé, tak jsem se z toho udělal takový to přírodní mm -hmm. přívěsek. A tradují se nějaké zajímavé příběhy ohledně sběru vltavínů? No tak těch příběhů je hodně. Ono každé to naleziště má svůj příběh. Řeknu v jeden z mnoha kdy v 70. letech mezi Lokšinicemi a Chlumem nad Malší bylo takové pole a jezdíval tam pan Maroušek, který tam zjistil, že tam jsou vltavíny a vždycky na jaře a na podzim, když to tam bylo zorané a opršené, tak to tam celé prošel a údajně tam za jednu cestu našel několik kilo vltavínu. Protože to právě to ložisko je zdaleka nebo bývalo zdaleka nejbohatší a ty vltaviny tam začínaly už těsně pod zemí, takže do té ornice se jich dostávalo hodně. No a jenomže po něm tam pa začaly sbírat další lidé, v 90. letech už to tam bylo dost vyzbírané, ale na dnešní poměry to pořád ještě bylo poměrně bohaté. Jenomže pak se tam začalo i kopat a pak nakonec to pole tam úplně zrušilo, je tam pastvina, protože ani se jí nevyplatilo tam o rade, když stejně to tam kopáči za chvíli rozkopali. Hmm. Takže to slavné Marouškovo pole, které se jmenuje právě potom sbírateli Marouškovi, tak dneska je pastvinou, kde se sem tam pořád teda ještě kope, ale už je to jenom malý odlesk toho, co tam bývalo dřív, ale zajímavé je. Tam ty vrstvy jdou až do 20 metrů hloubky a prokopaných jsou horní tak 2, tři, někde 4 metry a hned vedle je pískovna. Tam už se těží od minulého století a normálně se tam těží písek, štěrk, ale těží se tam i ty vltavíny. A mají to dva magnáky z českého krumlova, kteří tam právě kýží ty vrtavíny a mají z toho docela nepředstavitelné zisky. A myslím si, že je to docela škoda, že vrtavín, jakož to naše možná největší české národní bohatství, tak si necháváme takhle sebrat soukromými magnáty, že stát z toho nemá prakticky nic stát z toho vytěženého vltavínu má tušem asi 2 koruny za gram, to bylo, když jsem se koukal naposled, a vzhledem k tomu, že cena vltavínu i těch rozbitých střepů dnes začíná na 200 korunách za gram a ty, co se těží tam, tak stojí klidně 500 korun za gram nebo i 1000 a více, tak to je naprostá almužna. Kromě toho samozřejmě nikdo neví, jestli to, co oni přiznají k tomu zdanění, tak jestli je to skutečně to, co našli. Samozřejmě traduje se z mnoha různých zdrojů, že zdaleka všechno nepřiznávají. A to si myslím, že je takové téma, které by se mělo otevřít. A myslím si, že tato soukromá těžba by se měla zarazit, protože bohužel dneska ty zákony jsou nastavené takže je to legální. A právě proč jsem o tom začal, tak ta pískovna je vlastně vedle toho Maruškova pole a oni ty dva magnáti se už kolik let snaží rozšířit tu těžbu i na to Maruškovo pole, aby to ložisko vlastně vytěžili celé. Takže by z toho měli zase další nepředstavitelné zisky a opět stát by z toho neměl prakticky nic. Hmm. Tak snad se jim to nepodaří. Taky doufám a hlavně i kvůli místním, protože já když jsem byl ve vedlejší vesnici, tak ta pískovna teď těží začíná asi nějaké 2-3 kilometry od té vesnice a i tak jsem měl auto plné písku, jak tam byl navátý z té, z té pískovny. Takže kdyby se to ještě o ten kilometr přiblížilo k té vesnici, tak by to bylo ještě daleko samozřejmě větší hmm. zátěž hmm. i hluková, i prachová pro ty místní a ono na jednu stranu, ty místní já je chápu taky, že z, nechtějí, aby se, tam, aby se tam kopalo. Nicméně, kdyby se to třeba udělalo, že by se to oplotilo, za nějaký poplatek by se tam lidé pouštěli, aby si tam, aby si tam nakopali, tak já si myslím, že by to vyřešilo mnoho problémů, že by odpadnul pak problém s tou černou těžbou. I stá by z toho potom něco měl, myslím si, že daleko víc, než co z toho má text té průmyslové těžby. A paradoxně, já jakožto krajinný ekolog hodně právě sleduju tu krajinu a e, možná vás teďka překvapím, ale ta černá těžba, ty díry ty v těch lesích, tak pro vlastníka toho lesa je to samozřejmě špatné, pro ty místní lidi, co tam chodí na procházky je to špatné, ale pro živou přírodu paradoxně to může být i docela velký potenciál, protože v krajině hodně chybí e, otevřené písčiny, e, malé túníky, mokřady a tak podobně a právě tato místa, kde se vytaví kopou, tak paradoxně skýtají na malé ploše hodně takovýchto mikrostanovišť. Takže je to zvláštní, možná byste to neřekli, ale pro tu hmm. Hmm. Přírodu je, je to vhodné, ale samozřejmě chápu, že pro člověka, pro ty vlastníky a pro, ty kdo tam bydlí, je to horší. A třeba i pro zvěř. Ale zase, kdyby se to oplokilo a kdyby se to takhle udržovaly ty održené píščiny, tím, že by se to překopávalo, tak by to mohlo být docela zajímavé řešení jak pro místní obyvatele, tak i pro ty kopáče, tak i pro přírodu. Hmm. A co příběh o kopáčích, kteří byli zasypáni ve vlastní jámě? No, takových příběhů bohužel bylo více. Hmm. Já bych ještě úplně začal o ně ty vltavíny. Já když tam jsem, tak vždycky mi popadne taková vltavínová horečka a nejsem zdaleka sám, prostě spousta lidí má takovou to vášeň a říká se, že je to i nějakou tu energii, co, co desky vltavínů, že to není jenom běžná sběratelská vášeň. Hmm. Nicméně tyto emoce, které tam vznikají, tak nutí lidi dělat i takové věci, které by jinak asi nedělali. A jak už jsem zmínil, tak ty vrstvy, které, ve kterých jsou ty votavíny, tak někde jsou silné třeba 20 čísel, ale někde jdou třeba i 5-6 metrů do hloubky. A pokročilí kopáči, tak ti opravdu někdy dělají vysloveně šachty i těch 5 metrů do hloubky, i používají prkna a laky, aby to obednili, aby se to nesesunulo, mhm. pak dělají i nějaké štoly do boku, jenom že i když to takto opevní, tak stejně už se několikrát stalo, že ten kopáč tam kutal a něco mm. se tam uvolnilo a zavalilo ho to tam mm. a když to člověk vidí, tak si řekne jako, proč tam někdo takhle, takhle riskoval ale když když si uvědomíš, nebo spíš člověk až když se podívá na ty naleziště a sám si zkusí najít nějaký vltavín, tak potom pochopí jaká je to horečka, jaká je to vášeň a potom těm lidem tak to porozumí a myslíš, že se sběrem a prodejem vltavínů dá živit? No je docela dost lidí, kteří se tím živí a docela dobře. Já bych to rozdělil na několik částí. Jednak ty gengy kopáčů, hmm. vlastně ti, kteří tam jsou téměř každý den v roce, tak dá se k nim přijít i na několik milionů korun za rok. Hmm. Samozřejmě jsou to takové kriminální gengy, které utíkají před policií, ale mají ty své zhlídky a podobné možnosti, jak se tomu, jak se tomu vyhnout. A skutečně si přijdou na hodně velké peníze. A ty to patří a prodávají těm překupníkům a pak prodávají z malé částky do České republiky, ale hlavně do té ciziny. Hmm. A myslím si, že i ti překupníci si taky přijdou na hodně velké peníze. Ale každopádně dá se tím i živit, i třeba tím prodejem těch, těch vltavínů. Jednak je to dlouhodobá investice. Jak jsem zmiňoval, tak cena vltavínů za posledních 10-15 let vzrostla... V průměru tak 10 a u těch hodně cených vltavínů a těch hodně vzácných vyrosla klidně i 20 zejména tzv. ježci kdy na jedné lokalitě, na jež, tzv. ješkovně u Besednice, tak se nacházely vltavíny, které měly na sobě doslova centimetrové bodliny. Jak tam je hodně kyselá půda, tak ty kyselé roztoky tam vyleptaly do těch vltavínů takovéto bodliny. A to byl unikát, to se nikde jinde nenacházelo. Občas teda ješci jsou i jinde, ale mají ty bodliny daleko menší. Takové velké bodliny byly jenom na Besednici. No a toto naleziště bylo už vyčerpané, bylo to i průmyslově vytěžené. Někdy kolem roku 2012 tam skončila těžba a od té doby ta cena vzrostla a neustále roste. Já jsem svého času nakupoval pěkné ježky za 200 korun za gram. Dneska ty pěkné začínají na 3000 korun za gram a není výjimka vidět pěknou třeba kapku ježatou za 5 až 10 000 korun za gram. Takže hlavně jako dlouhodobá investice, tak si myslím, že se to hodně zhodnotí, ale i krátkodobě, kdo umí se v tom pohybovat, kdo zná ten trh, tak se na to dá zbohatnout. Nicméně přijde mi to na jednu stranu trochu škoda, že je to takové to naše národní bohatství a že vysloveně, neřeknu nějaký drobný živnostníci, ale že vysloveně je i velký biznis mm -hmm. založený jenom na tom, že se drancuje krajina a vysloveně takovéto to naše národní bohatství se houfně prodává do ciziny. Mm -hmm. Já se ti zeptám, asi na závěr. Kdyby si někdo chtěl najít vlastní vltavín, jak by to měl správně udělat s ohledem na krajinu a na přírodu? Hmm. Tak legálně se daný vltavín, vlastně pokud sbíráš na povrchu hmm. a pokud nic neničíš, co to kopání je právě zakázané. Hmm. Takže pro člověka, který chce najít vltavín, tak jsou dvě možnosti: může sbírat na polích. A nebo to takzvané supení. Mm -hmm. Já bych ze začátečníku doporučil to supení, ale e, samozřejmě poprosím o velkou opatrnost, protože je to tam hodně nebezpečné, e, jsou tam hluboké díry, i třeba do 3-4 metrů je to tam podolované. Ale pokud člověk je opatrný a dívá se na ten vykopaný materiál, ideálně podešky, tak čas od času se tam zableskne malinkatý vtavínek, někdy do zelené, někdy do černa, ale chce to prostě mít to v, v tom oku a ze začátku radši každý tmavý kamínek. Skouknul proti světlu, jestli to je nebo není on. A tyto lokality se nacházejí v těch Jižních Čechách, zejména v oblasti okolo Ločenic, Chlumu nad Malší, Nesměně Dobrkovské Lhotky. Ideálně, když se tam domluvíte s někým, kdo už tam někdy byl, a aby vás tam provedl, aby vám ukázal tato místa. Nebo další, a myslím si, že na to supení nejlepší, protože tam je hodně malých kousků, je lokalita Jakule u Nových hradů, hmm. kde vlastně v lese nad vesnicí Jakule tam jsou obrovské plochy právě rozkopaného lesa a Jakule je specifická tím, že těch velkých tam moc není a je tam hodně těch drobných kousků pod jeden gram a ti kopáči často si jich nevšinou v té jamě, vyhází to ven, takže pro lidi, kdo chtějí supit, tak je to, tak je to ideální. No a pak samozřejmě můžete sbírat i na polích. Na polích tam je pravděpodobnost nálezů menší a chce to mít hodně ve voku, jak ty vltaviny vypadají v té ornici. Nicméně je tam šance, byť malá, ale šance tam je i na větší nález, který při supení se většinou moc nenajde. A důležité je, když sbíráte na nějakém poli, tak aby to pole bylo zorané, opršené, ale aby nebylo oseté, protože ti zemědělci tak většinou jim nevadí, když chodíš po poli, které není oseté, když to tam stejně budou ještě osejvat, ale když už jdeš po něčem, kde roste třeba obilí nebo řepka, tak když tam jdou lidi, když tam jsou procesí lidí, tak to potom ty plogy ničí a to pak i ti zemědělci vyhání z těch polích, takže důležité je, když najdeš to nové pole, tak aby bylo zorané, opršené, ale neoseté, anebo oseté kukuřicí, kde se dá chodit mezi těmi řádky, kdy nic nezničíš. A takováto pole jsou hodně mezi netolicemi a lehenicemi, okolo obcí Hrbov, Lužice, Babice, Dolní Chráškany. No a když budeš projíždět vlastně tou oblastí právě někdy ideálně náře nebo na podzim po nějakém dešti, tak to poznáš zdaleka, že tam jsou votavíny, protože na každém takovém poli bývá tak 5 až 10 lidí. Takže tam, kde ti lidé jsou, tak tam jsou i votavíny a oni nejsou všude na tom poli. Vždycky, když jsi na tom votavínovém poli, tak se dívej, Jestli je tam nějaký třeba pruh toho pole světlejší, že tam přiškrábnutá ta vrstva toho písku nebo toho jílu s těmi vtavíny mm. a takhle to takhle je přiškrábnuté, tak tam je větší šance. Každopádně, jak jsem zmínil, tak ta pole jsou prochozená, někdy je tam stopa vedle stopy, ale po každém dalším dešti se zase trošku omijí další vrstvy, další kameny, takže se tam dá najít, ale já říkám, je to hodně o a pokud se tam někdy podíváš, nebo i vy, milí diváci, pokud se tam někdy podíváte, tak přeju vám všem hodně štěstí. I já, když jsem na polích, tak zdaleka ne vždy tam něco najdu, tak doufám, že vy, až se tam podíváte, milí diváci, takže budete mít štěstí hned na poprvé a najdete tam nějaký pěkný kousek. Já ti moc děkuji za rozhovor, děkuji, že jsi nám přiblížil Vltavíny. A pojďme hlavně skončit s tou zprávou, abychom přistupovali k naší krajině a k naší přírodě s úctou a s patřičným respektem. Naprosto souhlasím. Moc ti děkuji, Monču, že jsi mě pozvala do tohoto pořadu a doufám, že jsem i vám, divákům, trošku rozšířil obzory. Pokud se někdo z vás rozhodne najít si svůj vlastní vltavín, tak zaprvé, jak říkala Monča, tak zdůraznuju ohleduplně, jak k lidem, tak i k přírodě a přeju vám všem hodně štěstí. Děkujeme. A vám, milí diváci, děkujeme za sledování. Pokud ještě neodebíráte náš kanál, můžete kliknout na tlačítko odebírat pod tímto videem, můžete nám zanechat komentář pod tímto videem a nebo video sdílet. Budeme za to moc rádi a vidíme se zase příště v klenotech života. Mějte krásné dny.